Jo, to byla jednou perníková chalupka. Jenže tahle Johanko a kucí a holky, jo, tahle nestála v českém lese, nýbrž stála na břehu jezera, daleko se sedmery údolími a sedmery řekami a sedmery pohořími, jo, jezera Bodamského, blízko města Kostnice. A já vždycky jedu kolem a vzpomínám si na ty pohádky u Perníkové chaloupce. A tak jsem vám dneska chtěl ukázat tuhletu naší jezerní chaloupku. Tak se koukejte. Ať přemýšlejte si, malujte si, jaký by to tam bylo, jaká asi pohádka by se tam dala prožít, jo. Každopádně bychom tady mohli jet na kole kolem. No. Stáčkové by nám zpívali. Takhle bychom šli těsně kolem té chaloupky, jo. No. A v sluníčko by si svítilo. Tak bychom viděli ten plot, jo. Teď bychom šli k tomu živému plotu. Kolem těch vonavých kytek, ne, krásně voní. A pak jsme prostačili ruku tím živým květem, ne? Na schvál, co bychom tam tak asi našli. Co tam je? Co tam hádáte? He? Kdo na to přijde? Kdo to uhodne, dostane ode mě odměnu. Tak ještě hádám. Hádám, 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 hádám. Tam je.